Ahoj, já jsem Xero a v dnešním videu se podíváme na zítřejší patch 8.10, co všechno novýho přinese, co se změní a který tanky půjdou do PBR. Jdeme na to. Jo a vrací se nám Battle Pass. Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k App Gallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás, pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slevových kuponů dostupné pro všechny hry z App Gallery. Pro klejmnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. V odměny si můžete klejnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci tři čtvrtě roku každý měsíc vyzvedávat 40 euro slevový kupon. Kupony klejmnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho gamecentru, Kupony a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support Discord, jenž naleznete v popisku videa. EG už nám tady uh, v novinkách uh, vydalo přímo speciální thread, kde si můžeme všechny ty novinky zjistit. No, všechny, ne dobře, všechny tam nejsou, ale je tady videjko, je tady ukázka nových legendárek uh, a celkově tak jako. Když na to koukám, tak v těch novinkách chybí dost věcí, No, i když ne, když ono to je tady vypsan a slovně, nejsou tady obrázky, což je možná škoda. A právě proto uh, vám dělám tady to videjko, ať vám je všechno úplně a zcela jasný. Já to tady takhle přehodím a jdeme na to. Uh, největší teda asi změnou v to v Tohleto peče je nová verze Battle Passu. O tom byla novinka už tady před několika dnama a uh, já vám řeknu teďka v čem, nebo o čem bude no, nový Battle Pass, nebo co se tam změnilo. Dílka Battle Passu se zkrátila o 20 stages, z 80 na 60, což znamená, že tam bude méně odměn, pokud ty odměny budou jakoby, poměrově lepší, tak asi tak to asi úplně v pohodě. Uh, jak se vlastně změní ten nový Battle Pass? Dosavadní Battle Pass fungoval tak, že jste klasicky zaplnění misí dostávali bodíky a za ty jste plnili mise. A uh, nový systém nám tady v, v záložce misí dělá novou, novou, nový button a tady budete mít právě mise na ten Battle Pass. Uh, ty mise na ten Battle Pass budou rozděleny do čtyř týdnů, každý týden uh, Battle Passu uh, sám vám odemkne jedna. Samozřejmě, že jo, operace Battle Passu trvá měsíc, takže čtyři týdny, takže to takhle hezky vychází. A uh, ty mise, jako jednotlivý, jsou rozděleny do tří jako pod stage. Tady je například mise: obdržte 3,5 tisíce, pak 11 tisíc, a pak 26 tisíc expu. Za každou tu splněnou část získáte jeden pas level, a to, to znamená, že prostě máte plus jedna v celém pasu. A takhle můžete nastakovat teda vždycky 3 levely za každou separátní misi ten týden. Pokud si koupíte prémiovou licenci, což je prostě prémiový Battle Pass, tak získáte možnost nahradit si jednu misi. Získáte možnost uh, dělat o týden dopředu ty mise a získáte možnost uh, dělat si i zpětně mise. To znamená, že pokud se vám stane, že budete třeba ve třetím týdnu a budou vám chybět ještě nějaký, uh, nějaký mise z druhý, tak je budete moct dodělat a zároveň budete moct začít už, už uh, čtvrtý týden. Ty mise, je, mně se tady ta změna hodně líbí. Uh, líbí se mi... Takhle, ty mise, ty mise jsou prostě lepší. Uh, víc vás to nutí víc vás to nutí třeba nějakým způsobem hrát určitý tanky, nutí vás to hrát určité, určitou třeba národnost tanků, což mi přijde fajn, rozhodně to je lepší, než my se stylem zničte dva pásy, nebo odhalte dva tanky, jo, to je prostě, to, ty mise doteď byly totálně o ničem, a tady ty uh, nový battle passový mise jsou, mi přijou fakt jako fajn, takže uh, to, za tohleto VGčku, za tohleto VGčko teda kv, samozřejmě kvituju, Takže to by byl novej Battle Pass. Další novinky, které tady máme. Uh, a můžu skočit takhle do garáže Dva, dvě desítky dostanou PBR model. Uh, jedná se o grilla a o prase. Tady uh, je z toho videjka, klip. Uh, ty tak budou v PBR, budou vypadat si myslím docela dost pěkně. Obzvlášť teda to prase, který má ten attachment ještě. A uh, Evropská jednička dostane PBR, ale to asi není nic, co nás nějakým způsobem šíleně moc zajímá. Další změny v příštím peči bude ekonomika prémiový munice. Prémiová munice se bude měnit, bude se měnit cena prémiový munice. Cena prémiová, jako cena goldu bude scalovat s týrem. To znamená, nižší týry by z pravidla měly mít teďka levnější goldy než vysoký týry. A celkově cena, cena, různých, uh, cena různých goldů se změní. Tady příklad TP dostane o 12 kreditů levnější, pardon, 12 kreditů levnější goldy, nebo o 3 goldy levnější goldy. Takže opět ekonomická věc, uh, tady musím podotknout, že tady to se mi nelíbí, protože VG opět dělá tu hru ekonomicky jednodušší, to znamená, abyste mohli farmit co nejvíc kreditů a tím pádem, aby když si vyskoumáte třeba devítku, tak abyste na ní co nejdřív měli, což má za následek to, že spoustu nových hráčů bude mít vysoký týry, budou s nimi špatný, ten public bude nehratelný, bude se vám prostě dít, že hráč, co má 800 bitev, bude mít desítku, vy ho budete potkat v bitvě v ruském metku, on bude mít 900 průměr a to je prostě cancer. To je prostě cancer, takže jakýkoliv tyhle ty ekonomické změny se mi extrémně nelíbí a já nevidím jediný důvod, proč by VGčko měl furt všechno zlevňovat. Jo, prostě před pár pečema odebrali uh, cenu standardních nábojů a heček, teďka zlevňují goldy, za chvilku prostě budou goldy, já nevím prostě, tohle to si myslím, že je úplně retardovaná změna. Nelíbí se mi, že VGčko se tak hrozně moc podřizuje špatným hráčům nebo hráčům, kteří nejsou ochotní si v týře věci grindit, kteří nejsou ochotní prostě sednout k tomu prostě a týden vydělávat kredity, abyste si mohli koupit desítku. VGčko řekne, hele pohoda, my vám všechno zlevníme. Takže tohle uh, tohleto. Battle Results Improvement a to, že nám VGčko opět zpátky přidá ukazatel Base Expo, což mi extrémně chybělo, hrozně moc mi to chybělo a konečně budeme i v nový uh, jako Battle Result tabulce vidět, kolik Base Expo za bitvu, což je nevím, proč to VGčko odebralo z té tý týmové tabulky po tom remakeu, asi se myslelo, že to nikdo nepotřebuje, Dost VGčko dostal hrozný hate za celkově tady tu novou výsledkou tabulku. Mně se vizuálně líbí, ale ty důměrný expy tam chyběly, takže teďka to už je za mě úplně v pořádku. No a, uh, pardon, v neposlední řadě, tady máme i nějaký nový legendárky. Uh, nějaký legendárky koupitelný, třetí legendárka na typa 59, to je to kamo, který byl v tom hentai eventu, nebo v tom eventu s tím uh, hentai pozadím. Budeme moct koupit legendárku Lomona Assangement na LTčko, na Rojnpancra, na 252 účko a na Krupštejra. OK, pokud jste nějaký boje legendárek, asi proč ne. Máme tady nějaký nový legendárky. Legendárku na AMX 30 na OPVZ to a na K9.1. A já tady na svém Discordu v sekci novinky. A samozřejmě mám úplně, úplně všechny, všechny novinky, třeba info o nadcházejících hevinách japonských, ale nebudem předbíhat. Legendárky. Um, OPVZ to, OK, zelený, vypadá to asi docela OK. Nejsem to asi úplně fanoušek osobně, ale v zásadě asi proč ne. Potom KD, legendárka s attachmentem na K9 jedničku, tady to vypadá moc pěkně, to se mi opravdu hodně líbí. Ale nejsem si jistý, jestli jsem fanoušek toho, že ty skiny prostě přidávají textury přes výxpoty. Jo, že prostě tady tady toto na té vaně určitě nebude svítit červeně, když na to budete mířit. A myslím si, že by to nějaký špatný hráče mohlo že by mohlo napadnout, hm, tak tady asi nebudu střílet, jo. Myslím si, že by ty skiny neměly, neměly prostě zakrývat nějak, nějak weak spot. Je to stejný jako totem u koncepta, kde prostě, jakoby zakrývá weakspot a musí střílet přes ten totem. Uh, no a poslední legendárka, a to mi prosím vás vysvětlete, uh, legendárka na AMX 30 -ku. To je jako nějaký dítě vývojáře prostě namalovalo obrázek, to dítě mělo narozeniny a pan tatínek vývojář si řekl, a tvůj kresbičku dáme na tvůj oblíbený tančík. Nebo? to je tohle? Co to je tohle? to, je? To je úplně, to je úplně strašný. Úplně bych za, úplně jsem zapomněl zmínit na, uh, úplně jsem zapomněl zmínit nový battle passový tank a to tadyhle ten uh, Achilles. Bude to pravděpodobně francouzský tank, uh, protože Achilles je na PC vodku, prostě francouzský Wolverine, a což tady nám i napovídá vlaječka, tady vlaječka, a ten tank vypadá pěkně. Takhle teda defaultně z Battle Passu, takhle s tou Battle Passou legendárkou. Takže toliko k tomuhle. Tak jo, tohle by bylo pravděpodobně všechno z tady toho nového peče. Ještě jednou teda nějaký tanky v PBR, nějaký legendárky, nějaký další legendárky, a free XP, teda base XP ve, ve výsledcích a zleněný goldy. Toliko peč 8.10. Určitě mi můžete napsat do komentářů, na co se vy z tohoto peče osobně těšíte nejvíc, a co vás nadchlo, pak co vás zklamalo. A zítra pravděpodobně dáme nějaký stream a můžeme zahrát buď nějaký PBR desítky nový, a nebo prostě nějaký tanky třeba s novými kamuflážemi. Děkuji vám zkrát za sledování, napište mi dolů do komentářů váš názor na 8.10 a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.